avizoval, že bychom se měli časem taky přeměnovat, že jak tak léta plynu, že už bychom se měli přeměnovat na výběr z cibeb. Také ty svraskliny a tak. No ale my jsme to řešili, říkali, že přeměnovávat se nebudem, dokud nejsme ledové víno, je to dobré. Že potkají se při policajti a ten jeden si kýchne. A ten druhý říká, na zdraví! A ten třetí, aj mě nalejte! Ostala jsem samotná, jak ta hruška v poli. Hej, když hrušky opadnou, a jí sešky, sama smutná stojí. A ženy, poradte, že mi zlého já muža mám. Z hospody přijde, vždycky mě bije, co si s ním počát mám. Zajdi do kola, natrhaj zela, zela tělo mého, jak ho okusí, hned umřít musí, do dňa devátého. Půlu plela, oči si trela, smutně nalíká. Pantofláctví. Leží chlap na smrtelnej posteli, ruky založené na prsách a říká, Mařo, umírám, možu? Jsi ty můj synečku pro peníze bahu, jak ty půjdeš do kostela pre veliku haňbu, druhý půjde z mladu, ty ze starou babu. Uděláš si můj synečku před lidima haňku. Víte, jaký je rozdíl mezi ženskou a fazulou? Žádný. Obě dvě potřebují pořádný kolík, aby nalézli k sousedům. Jste si s náma také zaspívali. Takový hyťák. Já vždycky udělám nějaký remake lidové písně, takže vám nejdřív zaspíváme, jak byla v původním znění, abyste věděli, že je pěkná. A potom dáme ten hip-hop. No a na to já bych vás potřebovala, protože až já tak to mávnu, tak potřebuji, abyste zaskandovali kasanička. Víte, co je to kasanička, všetci? No, když tak toto pod tým to bývá. A letos... Někdo to má i s medvídkama. Co tam máš? Krásné. No, my jsme totiž tady teď dědili po jedné mrtvé paní. A podědili... No, to tak bývá. A podědili jsme moc pěkné kasaničky. Holky, kdo má tu medvídkovou? Ukažte medvídkovou. Medvídková. Takže aj tak se dalo v takovýchto krojách, no, ne z bílou zástěrku, ale z modrou, chodili aj do těch vinohradů právě dřív, tam z motiku u nás, ano. A takže si zkusíme to kasanička, no, mávno. Kasanička, ještě jedno, dobrý, 3, 4. Kasanička. Perfektně, teď prosím, aj ve stánku. Mávnu, 3, 4. Kasanička. Paráda, to půjde. Podívaj, díča, zána na Trnave. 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 Lebosa, lebosa, lebosa ti roztrhá. Lebosa, lebosa, lebosa ti roztrhá. Lebosa, lebosa, lebosa ti roztrhá.
Doma zvoní. Soused mu otevře a říká: Jeňo, co chceš? Dobrý den. Náš taťka mě poslal, že nám doma došel rum a to se chce zeptat, jestli je ta porucha v celém baráku. Gulalo se na dvě na tři strany. Gulalo se na dvě na tři strany. Gulalo se na dvě na tři strany. Fuher do Čech, také do Moravy. Fuher do Čech, také do Moravy. Lala! Dej nám pán Bůh i v bublince. Výběr z bobulí, Valtice, se s váma loučí dneska. Mějte se tu ještě hezky. Nezapomeňte hodně pít. Let's go!
tak moje srdce podělíte se. Hej, unavé, nepíte se. Yes.